Tak jo, dobrý den, já vás vítám. Vlastně moje téma zní velmi ambiciózně. Psychoanalýza nebo jak najít smysl života. Na začátek bych vás chtěl upozornit, že neslibuju, že po této půl hodině budete vědět, kde ho najít a jak ho najít. Ale doufám, že vám můžu slíbit, že budete vědět, kde ho nehledat a jak je důležitý pro zachování a udržování našeho psychického a vlastně i fyzického zdraví. Tak, protože vlastně v tom názvu už mám uvedený, že se jedná o psychoanalytický pohled na smysl života, tak bych rád řekl pár slov k tomu, co psychoanalýza je, co to vlastně znamená. Psychoanalýza je terapeutický směr, je to směr v psychologii, je velmi starý, vzniknul na přelomu 20. století a je spojen s touto figurou velmi známou, Sigmundem Freudem, mimochodem zakladatele vlastně teda psychoanalýzy samozřejmě, ale také českého rodáka, narodil se v Příboře na Moravě, ve dvou letech se přestěhoval do Vídně. A psychoanalýza jako směr je důležitý v tom, že jako první přichází do psychologie s tím, že začíná poslouchat klienty, pacienty, co jim povídají. Do té doby psychické onemocnění, psychické poruchy byly vnímány jako problém, který se má řešit medikamenty nebo nějakými zásahy do mozku. Sigmund Freud si položil pacienty na pohovku a začal je poslouchat, začal jim povídat, nechal si vyprávět o tom, co prožívají, co je trápí, co si přejí, po čem touží. V tom to bylo nový. Možná vlastně dneska vám to přijde jako banalita, jako samozřejmost, ale tehdy to bylo něco radikálního. Radikální krok, radikální posun k tomu vnímat lidi jako lidi s jejich různými pocity, prožitky, potřebami. To, na co psychoanalýza klade důraz a na co vlastně klademe důraz stále, protože i já jsem psychoanalytický psychoterapeut, je minulost, jsou to naše minulé prožitky, minulé zkušenosti, které do velké míry ovlivňují to, co jsme v přítomnosti, a nejen to, ovlivňuje ještě to, co vlastně budeme dělat v budoucnosti, jaké jsou naše sny, jaké jsou naše plány, v co doufáme, v co můžeme věřit, v co můžeme doufat, co můžeme chtít. A často si klienti to, jaký jsou, jaké mají představy o budoucnosti, neuvědomují. To celá řada z nás vlastně ten termín používáme. Jo? Mnoho věcí nemáme uvědomovaných, nemáme je vyvědomí, takže Sigmund Freud je spojen s termínem nevědomí. Celá řada našich pocitů, prožitků, fantazí je nevědomých. Je to děsivá představa, spoustu z nás to děsí, většinu z nás to děsí. Děsilo to lidi tehdy, v minulosti, děsí to lidi i v současnosti. Ale je důležitý přijmout fakt, že většina toho, co se tam děje v mozku, je neuvědomovaných. Probíhá to mimo naši kontrolu a přesto nás to ovlivňuje. Tak, právě proto, že Sigmund Freud poslouchal jako první ve velké míře to, s čím se klienti potýkají, co je trápí, tak se vlastně podíval na téma smysl života z jiného úhlu pohledu. Do té doby spoustu myslitelů vytvářelo různé teorie, rady, jak ten smysl života má být univerzálně platný, co máme dělat, aby jsme naplnili nějaké určení, byli šťastní, udrželi si ten pocit, pokud možno, do konce života. Sigmund Freud se zeptal jinak. Zeptal se takto, to je opravdu jeho citace, co vlastně lidé, co ukazujeme prostřednictvím našeho chování, o co nám v životě jde? Co je účelem našeho života? To vlastně dokážeme poznat na základě toho, o co se v tom životě snažíme, co je pro nás důležité, co je pro nás to nejdůležitější. Co byste řekli, že Sigmund Freud odpověděl na tuto otázku? Kdyby se to zobecnilo, všechny ty naše snahy, aktivity, činnosti, koníčky, partneři, vztahy a tak dále. Jeden obecný závěr, který Sigmund Freud vyvodil, tam teda dá, duha, je to štěstí. Podle Sigmunda Freuda a psychoanalýzy obecně usilujeme o štěstí, o to dosáhnout trvalého pocitu štěstí, pak se usmívat na obláčku, tenhle pocit si, pokud možno udržet co nejdéle, stabilně, konstantně, být v ním. Tehdy to bylo celkem revoluční, protože ještě vládla taková ta viktoriánská morálka, utrpení, disciplína, povinnosti, žádné radosti, což je taky stresující. Ale v dnešní době to štěstí je velmi akcentováno v psychologii. Znáte hromady příruček o tom, jak dosáhnout štěstí, zbavit se všech problémů, všech konfliktů a tak dále. Je to opravdu velké množství.
Což ovšem já pozoruju u svých klientů jako problematické v tom, že se snižuje tolerance k tomu prožívat taky negativní afekty, prožívat konflikty, zvládat hádky, jak jste slyšeli v té minulé přednášce. Takže ten smysl života, to, co my děláte, co vy děláte, o co se snažíte, už se souvisí s tím, že si představujeme, jakého dosáhneme štěstí, když dosáhneme toho bodu v té budoucnosti, kde se nám to všechno pěkně propojí. Tak, já bych se teďka normálně, kdybych měl prostor, tak bych se vás ptal, co je pro vás ten smysl života, v čem vy ho nacházíte, v čem vy nacházíte ty pocity štěstí, to uspokojení, to naplnění, to se také hodně často používá, jo, ten termín, tahle práce mě nenaplňuje, potřebuji dělat nějakou jinou, která mě naplní, já nevím, pokať, povokraj, nebo pokrk, nebo kam, do jaké míry nás má naplnit něco. Ale já jsem vycházel ze své praxe, vlastně z klientů, kteří teda podstoupili terapii a už teda do terapie nechodí, abych vám řekl, jak se to teda ukazuje v praxi, jak nás může ovlivnit ten smysl života, to, jak my vnímáme naše úsilí, o co vlastně nám v životě jde. Tak, mám tady klientku Elišku, Eliška, která řekla v terapii několikrát, tak nějak doufám, že na dovolené poznám nějakého krásného svalnatého Španěla. Čeští muži už mě opravdu nebaví, jsou s nimi jenom problémy. To se opakovalo, prosím vás. Ona opakovaně jezdila na dovolené, doufala, že tam nějakého toho svalnatého Španěla potká a ten ji zachrání, spasí, vytvoří nějaký ten bod zlomu, kdy se najde a získá to trvalé štěstí. Já jsem si dovolil tento ideální stav znázornit. Takhle nějak by možná mohl vypadat ten ideální stav. Takovýto španělský muž vysvobodí ze jeho trápení, ze jeho normálního, fádního, běžného života a ona dosáhne toho, po čem si toužila. Případ první, případ druhý, Magda. Už mě nesnesitelně otravují ty mizerné úzkosti, jsou nepochopitelné a všechny kolem jenom obtěžují. Kéž bych už nikdy necítila žádný strach. Tak, taky jsem si tedy dovolil zahledat v obrázkách. Je nějaký obraz super ženy. Jo, zase je to trochu karikatura, je to teda vlastně, zesílil jsem teda to, o čem ta klientka povídala. Jde o to, že její ideální stav, představa ideálního stavu souvisí s tím, že nemá žádný strach, nemá žádný starosti, necítí žádnou bolest, neprojevuje negativní emoce, aby těm druhým neublížila. A ještě k tomu jim pomáhá. Samozřejmě jako správná superhrdinka musí těm druhým pomáhat. Udržovat je v dobré náladě, nekazit jim den a tak dále a tak dále. Příklad číslo 3, poslední, pan Jiří. Když se rozčílím, tak si přijdu jako drak chrlící oheň. Jsem špatný, když se zlobím. Chci na sobě tvrdě pracovat, abych byl jen dobrý a nikomu neubližoval. Tak, jak by vypadala jeho představa ideálního vesmíru? Tak, tedy muž zcela vyrovnaný, harmonický, nějaký jogín, mnich, Buddha možná, necítící žádný vztek, nic ho nerozrušující z jeho nebeského klidu. A pan Jiří, tvrdě pracující na tom svém sebezdokonalení, platící horentní sumy za různé lektory, kouče, trenéry jogy, aby dosáhl stavu, kdy on ty negativní pocity, jako je vztek, neprojevuje a neobtěžuje tím okolí. Teď bych se posunul dál, co mají tyto představy společné, co mají představy o tom štěstí společné, který jsem vám tady vlastně představil. Vy byste to asi vymysleli, ale já to rychle shrnu. První důležitý znak těch představ je, že každá z nich pracuje s tím, že jsme nějak neúplní. To, co aktuálně zažíváme ve svém životě, není dost na to, aby jsme mohli prožívat štěstí. No Ježišmarja, nějaký český páprdi, čeští muži jsou problematický. Jedně ten španělský mě z toho může dokázat dostat, z mýho stavu, z mýho utrpení. To, co zažívám, není dost, potřebuji něco víc. Magda. Magda je neúplná v tom, že se necítí dokonale vyrovnaná, bez úzkostí. Chybí ten pocit jistoty, pocit odvahy, já nevím čeho ještě jiného. To, co vlastně reprezentuje ta postava té superhrdinky. A pan Jiří. Tomu chybí pocit dokonalého zenu, vyzenování, relaxu, klidné mluvy, harmonie v každém okamžiku, v každém teď. Zkrátka každému z nich něco chybí.
Zkuste se i vy vlastně zamyslet teďka. Já samozřejmě v půl hodině to nestačíte vymyslet. Ono často to jsou právě ty nevědomé představy, které nás ovlivňují. Ale zkuste se i doma zamyslet, co pro vás je ten klíčový moment, nějaká klíčová představa, která vás vlastně udržuje ve vašem snažení. Protože to snažení je často zbytečné. Druhý základní bod. Budoucí vysvobození. Tady jsem si dovolil vlastně dát obrázek křesťanského vykoupení. Je to o tom, že současný stav je pro hodně lidí, hodně klientů, kteří chodí do terapie, nějak neuspokojivý. Většina z nich doufá v to, že v jeden moment v tom jejich životě se to zlomí. Narazí na toho Španěla, který nádherně se tam zjeví, že s tou aurou svatozáří, jako je to v těch filmech, v těch pohádkách, romantických filmech, dokonale znázorněný, že jo, tam potká ta Elizabeta, potká šlechtice, že jo, který má odhalenou košili, tam se mu rýsují ty svaly a padnou si do náruči. A pak ten film končí, prosím vás. Romantický film už neozobrazuje to, co se děje potom, jo, až se té šlechtičně ten šlechtic taky znelíbí, že už jí přestane bavit to, že je pořád vysmátej a pořád stejně skvělej a úžasný. Bude hledat někoho jiného, pravděpodobně. Ale to my nevidíme. Stejně tak ty klienti mají jenom chabou představu o tom, co by se dělo potom, až toho rozsáhnou toho štěstí. Co se bude dít potom, až dosáhneme toho vysněného momentu, až zhubneme, až vycestujeme na Bali a otevřeme si tam krámek na pláži a tak dále. Jo? Ty představy vlastně o tom štěstí se neustále posouvají. Vyhrajeme 100 miliony třeba, nevím. Takže ten pocit vysvobození vlastně vytváří představu o tom, že náš svět není dost dobrý, náš život není dost dobrý a jedině ta budoucnost, nějaký cizí svět, nějaký svět mimo dosah našich hranic, mimo dosah toho našeho vlastně normálního životního vymezení, nám může ten pocit definitivně přinést. Tak, už jsem se toho dotknul teďka vlastně na tím předchozím slajdu. To všechno vlastně, o čem teďka já mluvím, vlastně už upomíná nám vlastně na ty problémy potenciální, které tady ty naše představy o tom našem štěstí sebou nesou. Co to teda může být? V první řadě to, že máme nějaký svět, který je někde mimo nás, nějaký ráj, vytvořený Eden, nás udržuje v neustálém pocitu toho, že selháváme v jeho dosažení. Já to vlastně potom zase tam překliknu ty jednotlivý příběhy, abych vám to ilustroval konkrétně. Ale to, že vlastně ten svět, ten ideální svět je někde jinde, mimo dosah té naší každodennosti, tak nám to brání plně se angažovat v tom, co aktuálně žijeme. Plně řešit naše problémy. Řešit to, co vlastně máme dnes a denně na talíři. Protože stav, kdy vy do toho jdete s tím, jo, to je ten můj život, je důležitý řešit každodenní problémy, každodenní manželský problémy, tak to má být. Je rozdíl, když tam máte představu, aha, to je, já jsem to věděla, že tady to prostě, co žiju, není to, co mám žít. Já bych měla žít někde jinde, v jiném státě, s jiným partnerem a to by bylo úžasné, to by bylo skvělé. To je ten problém. Ten vlastně krok mezi tím reálným světem a tím ideálním je velký a my ho nikdy nedosáhneme. My ho vlastně pořád tlačíme před sebou. Pojďme se podívat na jednotlivé případy, abych ilustroval ten rozdíl v mysli jednotlivých klientů. Máme tady ideálního španělského muže, který tady už proběhnul několikrát a teď bych vám rád představil, jak asi vypadá konkrétní realita dané klientky. Ten obrázek tam není proto, abych se vysmíval stereotypu, že muži pijí pivo, ačkoliv je to statisticky dokázaný, že máme nejvyšší spotřebu alkoholu na světě. Je to tady proto, abych nějak se pokusil vyjádřit, co daná klientka má zvnitřněnýho o českých mužích, o té její realitě. Její normální realita je zkrátka takhle odporná, ty čeští muži jsou plní problémů, pijou pivo, mají pupky, oni se nesnaží, zatímco nějaký vysněný svět, nějaký ideální svět ve Španělsku, tam žije ten její ideální muž, který uvede do štěstí. Takže vidíte ten vlastně ten ohromný rozpor, ten rozdíl v tom, co pro danou klientku znamená vnímat svoje aktuální problémy anebo utíkat do fantazí o nějakém ideálním muži ve Španělsku. Tak, máme tady případ číslo 2 Magdu, její ideální stav, superhrdinka, bezbázně a Hany. Její reálný stav je
nějaká vyděšená žena, žena, která se děsí různých situací, děsí se různých momentů ve svém životě, děsí se, že nebude dost dobrá, že bude zlá na své blízké. A to je její vnitřní realita. To, že vlastně ona vnímá, že by nějaká měla být, a to, že my vnímáme, že bychom v ideálním případě měli nějací být, nás odvádí od toho vnímat normálně pocity, které se v nás odehrávají, jako adekvátní, jako ty, který mají právo existence a jako ty, který bychom my měli nějak poslouchat, vnímat, registrovat a komunikovat s ostatními. Trvalo velmi dlouhou dobu, než dotyčná klientka byla schopná přijmout svůj strach jako adekvátní emoci, která odpovídá adekvátní situaci a začleněvat ji do svého životního příběhu, do svého života, vnímat ji jako normální součást života. Že ona nemusí být ten ideální superžena. Dokonce se jí to začalo nelíbit vůbec ta představa. Proč by ona měla být superžena, zatímco všichni ostatní kolem ní si užívají, jsou vzteklí, jsou úzkostní, jsou naštvaní a ona má být ideální? Proč? Proč by to měla dělat? To je velmi důležitý krok, že se naštveme na tu naši představu, která tam je často velmi hluboce uložená v našem nevědomí, že se naštveme na to, že v nás sídlí nějaký směrovací, nějaký směr, který nás vede chovat se určitým způsobem. Tak, máme tady ještě pana Jiřího a jeho ideální harmonizující mnich a jeho realita. Jestli si vzpomenete, tak vlastně pan Jiří hovořil o tom, že když se naštve, tak se cítí jako ten drak hrlící oheň na ostatní, ubližující ostatním. A právě tak on se cítil ve chvílích, kdyby se měl ozvat. Ono agresivitě obecně je přisuzovaný velmi negativní podtón, agresa je i v psychologii definovaná, že jde o to ublížit někomu druhýmu, ale já jsem velmi proti tomu, protože panuje takový přesvědčení, takový nevyslovený, že agrese ve všech podobách je špatná. Neměli bychom být vůbec agresivní, neměli bychom se zlobit, neměli bychom se vztekat špatně, protože když si vezmete pana Jiřího, tak pan Jiří ve svý snaze být ideální, harmonický, vyrovnaný, balanc, tak si nedokázal říct ani o zvýšení platů svého šéfa, protože i tam by on možná se mohl naštvat. Jo? Zvlášť, kdyby ho šéf poslal pryč za dveře. No jejka pána, tak jestli to na ně nejde v dobrým, jestli nestačí, abych mu řekl, prosím, mohl byste mi zvýšit plat? A musel by vlastně se to projevit i v tónu hlasu, že už teda jako v něm zůstá to napětí a že už by se mohl naštvat. Tak z této situace on utíkal. Takže v životě byl nespokojený, protože se nedokázal smířit s tím, že má v sobě agresivitu, kterou v normální podobě projevovat je žádoucí dokonce, protože slouží chránění našich hranic, slouží k tomu dosahovat našich cílů a je důležitá pro adaptaci na okolní prostředí. A teprve pozvolna vlastně pan Jiří dokázal zvnitřňovat a vlastně směřovat se s tím, že on může být ten, který se taky rozlobí, který může zvýšit hlas, který si může dupnout a začlenil vlastně tady tu složku, tady to chování do toho svého života a cítil se líp. Tak, teďka vlastně mám asi 10 minut, já jsem zase dal nějaké rady na závěr, protože bez nich bych se sem asi netroufnul postavit, ale budou celkem obecné a nějak bych vlastně teďka už shrnul to, co jsem vám tady povídal, vlastně na příkladu těch klientů. Jak hledat? Ta otázka je taková návodná a já bych vám teďka vlastně rád doporučil, co teda byste měli přijmout jako nějaký východiska, jako by to byl váš nějaká mapa cestovní, když budete hledat to, co vás v tom životě naplňuje. Co byste měli přijmout? Vzít si do kapsy. První, co byste si měli vzít na tu cestu, je fakt, že náš život nebude nikdy dokonale šťastný. Zní to jako banalita, racionálně všichni chápeme, že to tak není, to je jedna věc. Emocionálně je to ovšem jinak. Velká část z nás je přesvědčená o tom, že až něco oni udělají, až něco k ním přijde, až se oni nějak změní, tak budou dokonale šťastní. Chyba, nikdy nic takového není. Dokud budeme žít, prosím vás, budeme mít konflikty, bude vnitřní, vnější, budeme se trápit, budeme prožívat bolest, budeme prožívat negativní pocity. Není nic, co by nás dokázalo z tohohle osudu vyvléct, nic, co by nás mohlo osvobodit a nic, co by nás mohlo dostat mimo náš okruh našeho každodenního života. To je jedna věc. Druhá věc. Život je nestálý a nevyzpytatelný. Tak vlastně nějak souvisí teda s tím prvním bodem.
nestálost a nevyzpytatelnost jsou vlastně základní podmínky, základní atributy života. Rodíme se do nestálosti, umíráme v nestálosti, nemáme a nemůžeme mít totální kontrolu nad životem, ačkoliv se o to mnozí z nás snaží. Snažíme se o to ovládat, kontrolovat lidi, který máme rádi, věci, které máme rádi, přesto jsme smrtelní, smrt je náš úděl a patří k životu stejně jako ta jeho nevyzpytatelnost. Když se nám tohle podaří přijmout, když se nám podaří přijmout to, že jsme nestálí, že se měníme, že život je nevyzpytatelný, tak se nás probouzí schopnost nějak moudře růst, dozrávat, stávat se skutečnou osobností, která potom tu nabitou moudrost může předávat dál. Ale bez toho, že bychom přijali tady ty podmínky, se nemůžeme nikdy někam posunout a budeme jenom lítat jak na obrtlíku z různých aktivit, z jedné aktivity do druhé, z jednoho vztahu do druhého a nešťastní budeme bloudit světem, jak by řekl klasik. Tak, třetí bod, velmi důležitý, podle mě zásadní, který zase vychází z těch dvou předchozích. Přijměme negativní emoce a bolest. Negativní emoce a bolest tady není náhodou, vždycky nám něco signalizují. Vždycky jsou tady proto, aby nám něco komunikovali, aby nám něco vyjádřili. Čím díl budeme utíkat před tím bolestí, před negativními emocemi, tím oddalujeme tu možnost to řešit, to učeně se tomu postavit, konfrontovat se s těma situacemi. Ať už to je na úrovni vztahu, ať už je to na úrovni jednotlivce. Je to docela složitý úkol ve společnosti, ve které žijeme, kde je opravdu ten společenský tlak na to cítit se skvěle, cítit se fajn a neustále to všude ukazovat, fotit se v těch situacích, kdy jsme šťastní, happy, je velký. A co vlastně učím na různých školách, tak je to, myslím, zásadní téma pro budoucnost, který by se měl řešit. Zkrátka, destigmatizovat to, když se cítíme blbě, zkrátka. Necítit se blbě, říct partnerovi, říct kamarádům, že něco nezvládáme, že už nechceme něco dělat, že se zkrátka chceme zastavit, že chceme něco odtruchlit, že cítíme bolest. To je velký téma, který vlastně je i úkolem psychologů otevírat ve společnosti a měnit vlastně nastavení myslí lidí. Asi všechno, já vám děkuji za pozornost a teď bych se těšil na otázky, pokud nějaké budou. Ano, děkujeme za pozornost a přenesené téma. A prosím, otázky na mě, sem ze sálu. Žádná ruka. Tak opět Honzo, přítel, je to zase na tobě. Opět přítel na netu. No tak máme dva. Jeden, máme zvídavé publikum, takže ten dotaz je jasný. Jaké knihy, literaturu k tématu psychoanalýzy byste mi doporučil, včetně populárně naučné? Aha, jo. No tak těch je teda celá řada. Já nevím, jestli bych to asi mohl, bych to spíš psal teda, nevím, jestli budete vědět, jak to... Asi je nasměrujeme na to, ať se přijde zeptat vás asi, potom, asi myslím, protože bude... nevíme, co sleduje. No. Třeba vám chce dělat konkurenci. Tak. Jsem tomu otevřen, teď to napíšu. Takže o literatuře možno popovídat. A druhý dotaz, ten je zajímavý. Jestli pak není problém v tom, že pod vlivem Instagramu, Facebooku a všeho ostatního prožíváme víc osudy jiných, který se tam prezentujou, než aby jsme prožívali osud svůj. Sociální sítě, to je ohromný téma. Důležitá otázka. Typický reakce klientky na situaci. Jo? Poprvé ve svých 35 letech se dostala k tomu, že si dojela do Vídně, na výlet do Vídně. Do té doby žila u maminky, nikdy nezažila to, že by mohla být sama, že by mohla trávit čas sama se sebou, pořád byla mamince na očích. Vyjela si do Vídně, ale potom se podívala na sociální sítě a zjistila, že vlastně její kamarádi známí jsou někde na Seychelách, že jsou na Kubě, že jsou v Karibiku, kde se tam prostě sluní, že jo, vystavují na odiv ty svý opálený těla. Zkrátka přišla hrzená z toho, zklamaná, že vlastně to ukralo ten její dobrý pocit z toho, že byla v té Vídni. 35 poprvé ve Vídni, úžasný pocit přece, jo, překonala tu závislost na té matce, vydala se sama, neřekla jí to, jo, takhle tajnůstkářsky si to držela pod pokličkou, jela jsem do Vídně, užila jsem si to, no ale na té sociální síti byli daleko šťastnější lidi. To je základní omyl. Implicitně předpokládáme, že ty druhý
zažívají daleko šťastnější a lepší životy než my. Ježíš Mara, oni jsou naslyšela, ty musí zažívat tak o tolik lepší pocity, než já v té propadené Vídni. Zkrátka srovnáváme se s ostatníma a zase jim přisuzujeme ten ideální svět mimo naše hranice. Ne, já tady zažívám dobrý život, který je fajn, občas nahoru dolů, cítím se někdy dobře, někdy špatně, ale jde to. Mám dobrou práci a dobrou ženu. Ne, ty druhý zažívají daleko lepší životy. I já bych se měl snažit o to dosahovat, to, co dosahují oni. Jezdit tam na Seychely, jezdit na Kubu, surfovat, já nevím, co ještě. Teprve potom mě čeká to štěstí. Takže je to vlastně příklad ze stejného ranku, ze stejný problém. Ty sociální sítě, Instagram vytvářejí iluzi o tom, že tam někde venku je štěstí, jen když se budeme dostatečně snažit. A poslední dotaz, ale ten bude opět odkazem asi na osobní konzultaci. Někdo se nás ptá, jaké metody přijmutí, negací a bolesti používáte. Tak to zase bude asi na povídání z očí do očí. Já bych to možná jenom, že se mi to zná jako dobrá otázka. V terapii, když já pracuji individuálně, pracuji s párama, pracuji individuálně, je klíčový to, že klient získá důvěru ve mě jako člověka, který tam pro něj bude, který ho bude poslouchat a který ho nebude odsuzovat za to, že má nějaký pocity, který on nepřijímá. Teprve, když se ta situace ustálí, když ten klient je jistý v té situaci, otevře se, může začít zkoušet, dělat ty malé krůčky ve směru k tomu, aby se otevíral a sděloval něco, co nikdy nezděloval. To je velmi klíčový proces. Nedá se přesně určit, na to nejsou žádný výzkumy, buď to tuhle schopnost terapeut má, nebo nemá, a pokud jí má, tak dokáže lidem otevírat brány, které normálně jsou zavřeny. To jste řekl moc hezky, já jsem praktický doktor a to platí totéž v ordinaci toho praktika, protože praktik je takový specifický, že když jste chirurg, tak je pro vás ten pacient slepý střevo odoperovaný na pokoji číslo 6, který leží. Ale když jste dobrý praktik, tak vy musíte znát přesně tak, protože nemoc je obraz duše, takže musíme vědět o těch pacientech a víme o nich prakticky hodně a zrovna tak se nám svěřuje té důvěře a i snadněji se diagnostikuje, snadněji se léčí. Děkuju za pozornost, bylo to výborný. Jo, díky moc, díky. Jasně, jasně. Já vám asi vezmu, než si předají tykadýlka, tak já bych chtěla říct, že včera